Strana 10, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, které z uvedených dvojic polopřímek mají jeden společný bod. Správné možnosti označte křížkem. Takže pozor, dvojic polopřímek, které mají jeden, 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 jeden společný bod. Správné možnosti. Ti, ne správnou možnost, to znamená, že může v té úloze A třeba být i více správných možností. Tak jdeme na to. Polopřímka CD, CD, polopřímka AB, protínají se zde jeden společný bod. Polopřímka DC, a polopřímka BA. Takže tady také společný bod. Polopřímka CD a polopřímka DC. Tak pozor, to, to jsou dvě polopřímky, které leží na jedné přímce a mají společnou tuhle tu celou část. Takže ne, jenom jeden bod. Jdeme do úlohy B. Polopřímka K e, polopřímka MN, tak KLMN. nemají společného vůbec nic. KL znovu a polopřímka NM tak to ano, tady. Dobře, polopřímka L, K a polopřímka MN, no a to je podobný jako ten první příklad. Taky za nic. Taky žádný společný bod. Tak a teďka. Ha, tady to vypadá, že by to nemělo mít žádný společný bod, ale uvidíme. Polopřímka O, P, R, S. Mm -hmm. Polopřímka R, Nic, tady nic. Polopřímka P, O, R, ne R, ale s, s, R a tu mohu protáhnout až dál, takže tady někde by mohl mít, mohli mít ty polopřímky společný bod a polopřímka PO s polopřímkou RS zase nic. No, řešení bezva. Takže já jsem se tady opravdu procvičil ve vyhledávání společného bodu dvou polopřímek, které neleží na jedné přímce.